Tak tady teď jdeme tunelem. Jsem to pro vás musel natočit, protože to bohužel to spadlo v ten stream, takže pro vás to bohužel budu muset přetočit. Takže, ale nebojte, nebudu to stříhat, bude to zcela bez stříhu jako ten stream. Ale tak tam aspoň ukážu ten tunel celý, když to spadlo. Počkej, to se bude muset jít zpátky ještě. Ne, tam na druhé straně něco potom. A z druhé strany ale můžou chodit taky, viď? Samozřejmě, víš, že jdou z druhé strany. Protože já mám pocit, že jsme mohli jet s tou Altonou a že ono by se pak šlo zpátky zase. Kdyby jsme šli na tu Altonu. Co? Co to je? 150 metrů pod Labence. Právě jsme 150 metrů pod Labem. A jako nedivím se, že tu není signál. Předjezdně je. To 58 metrů pod Labem. To bude spíš to bude asi tady to spíš, těch 20. A my klesáme. Jsme skoro na konci. Tak to nebylo tak dlouhý. To byla dlouhá procházka teda. Tati, to byla teda dlouhá procházka, jestli mě chápeš. To byla dlouhá procházka, jestli mě teda chápeš. Ne, to, jsi zničil nožičky. Asi mě chápeš, jako co myslím dlouhá procházka. No. Ironie. Takže to prošli za 5 minut. Já jsem to začal, nebo za 5, no, spíš za 7. A za 7 minut tohle celý projít, to je slabota. Když on ten výtah teď jede nahoru nebo dolů? Tak by měl nahoru pro nás. A kde vylezem vlastně? To nevím. To se nech překvapit. Já budu muset zapínat znova stream, protože se mi asi neuložil. Pravděpodobně. A tak já aspoň mám dobrý, že o tu část, co přišli, tak jim dám videem. Tady ten výtah taky byl velký. To bude stejný samozřejmě. Musí ho ještě si jdeme nahoru. Vidíme. Tak nastoupíme, když ne, tak čekáme na další. Rád bych ho stříhnul. No tady koukám 3, takže. Takže dobrý.
4 dokonce, 5 dokonce.